A vítám vás z brašovských aragonitových jeskyní, které stejně jako dalších 13 přístupněných jeskyní patří pod správu jeskyní České republiky. Brašovské aragonitové jeskyně se nachází v Lázních Teplicích nad Bečvou a jejich název je odvozen od obce z Brašov. Pokud to totiž pěkně pohladíte, splní vám vaše tajné přání. Toto přání nesmí být ale zlé nebo hamižné. Říkávám, že to vypadá jako vosí hnou, je to kyselé k vyzrážení minerálních látek na stěnách prostory. Tam u kovy už si můžete prohlédnout, máme to nainstalované strůže z úplné ledici. Jsou to krásné, ještě nějaké útvary dělové. Na mě kaplo. Na místě zvaném na Baránce, kde místní obyvatelé mal malý kámen a na konci roku 1912 odkryli úzkou puklinu, ze které stoupal bílý moutý sloup teplé páry. A se vstupu dolů, při svém prvou se vstupu, se jim ale přetrhla lana. Můžete prohlédnout při rapové stalaktity. Nábeh u výku stalaktitů a oni spadli dolů.
při pádu si rozbili karbidové svítilny a tak byli donuceni čekat 8 hodin v naprosté... Ještě vidět. Což je směs skladně a záporně nabitých částic. Tyto podmínky umožnily, aby se uhličitán vápenatý vykrystalizoval jako poměrně vzácný aragonit a ne jako klasický kalcit. To si mohli prohlédnout jeskyňářský skanze. Je o nářadí, které zde bylo nalezeno v nejpřístupněných prostorách. Před rekonstrukcí jsme se zde museli obracet a vracet se stejnou cestou na zpátek a mínit se s ostatním štětom. Tento náhrad pěkný. A to jsou také šutroubčany. Obláčnice. Kamenina. Nyní se nacházíme v poslední zpřístupněné prostoře. Ta se nazývá Mramorová síň. Její stěny jsou pokryty kalcitem a aragonitem. Dobře, dneska je 13. napiš tam 13. 7. Tak pěkně jste napsal. Co je to obytrávalo?